Nächste Winkel! Petit zombie. Čau. Tak 10, 10 se stojí. Hele, sorry, já tam přijít nemůžu, ale pošlu ti tam týpka, jo? Jo, pojď tím mostem. Jo, tam. Dobře. OK, tak tam buď. Čau. Jo, čau. Čau, Tomáš. Co? Jak je? Co? Co je? Kde jsi? Tu ne, tu ne! Jo, co je? Jo, já ti pomůžu, čekej. Ne, jsem tady, ale já musím pospíš a musíš jít dál sám. Ty svině! Pomoc! Do prdele, do pšt. Tomáši? Haló? Jsi tam ještě? Haló? To jsme živý od Tomáše, to je napsáno. Tomáši! To prdala. Já musím najít. Asi někam zdrhnu. Počkej, já na to vím číslo. Tomáš! No, buď potichu. Jsou tady okolo zombíci. Jo, potichu, dobrý. Jo, u té cesty tam. Tak, ale půjde. Jakým směrem? Prava, hej, rychle. Prava,
cesty. Musím tě najít, počkej tam, tak jsem sám. Jo, počkám tady na tebe. Ale please, dělej. Do píči, zombík. Čau. Já nikoho hledám. Koho? Jednoho kámoše, je někde tady v okruhu, nevím. Já ho prostě musím najít. Jo, viděl jsem ho tady. Byl to takový kluk. Štílo od 30 zombíků. Fakt. Sundal bych tak 10, ale navíc ne. Já jsem to. To je sebe ne. Měli bychom jít radši. Jo. Protože tam jako to nějaký zombík. Nic neslyším, je to divný. Já jsem koukal. Já pak jsem tady, jo. Ne. Nic tady není. Co? Nic tady není. Jak to? Museli se přesunout si. Musíme to nechat na zejtře. Jakmile začne tma, to je to hodně. A kam jdem teda? Jdeme tam. A to je kde? Tady kouště. Tady? Jo. Ty jsi radši první. Dobře. Já to vezmu tady tady, jo? Jo. Jsou tady, vidím je. Co? Vidím je. Jo, jdu tady na tu stranu. Dané! No? Kde jsi? Už půjdu!
Vidíš tu větev? No! Tak tam, tady jsem! Vaše potřebu ošetření! Hned to bude! Dělej! Je to sem? No, jako by tam něco slyšel. Co to tady dělá? Dělej! Jau! Ty vole! Mě bolí oči, jau! Nic, potkal jsem jednoho týpka, pomohl mi. Do prdele. Potkal jsem ho. Jednoho týpka, jmenuje se Daniel. Ale odjel do Slovenska. Ne, něco to bylo dobrý. Jo, jdem radši pryč.
Je teď tam za mě zombi. O, ten nůž je úplně ostrý. Snad se mi to bude hodit. Ty vole, prachy, splněnej jsem. Co beru? A beru, a všechno beru. A jo, hele. 5 000. Házím, jsem největší miliarda. Jo. A kurva. A. To bolí, kurva, aaaah. Já si už nikdy nezaprcám. Čemu jsou mi peníze, když nemám zdraví? Skurvený prachy. Pičo, ten skurvený zombík, já ho zabiju. Kurvy syna. Zmrzé. Thank you.
ty pičo, akáčko! Do piče, zombi! Do prdela, to nejde zapálit. Co to naboje? No dobrý, ještě trošku dál. Dobrý. Jo, tam půjdem jako. Jdi do prdele. Já půjdu to. Je, peníze, hurá! Ty vole! Jo! Aspoň si koupím novou motorku. Beru. To taky beru. Jo! Beru! Kurva, čemu jsou mi peníze, když nemám zdraví? Ten zombík kurvanej! Mám zůsta kopíknu. Stop. Jedno. Ne, ještě jedno. Opa, Gangnam Style. Opa, Gangnam Style. Jelka!
Já nebe. Ty vole, do piče, co to je? Na to. Jo. Yeah.